Dobrý den. Já bych vás tady chtěl přivítat na další akci, kterou pořádá naše senátní kancelář. Dneska je to trošičku jiné, protože v posledních dnech spíš ty akce se obracely trošku do historie z pochopitelných důvodů. To je vidět i podle té výstavy, která tady je. A to dnešní setkání se bude možná trošičku víc obracet k budoucnosti. A máme taková tři témata, z nichž jedno má obecnější přesah, jedno je víc regionální a jedno se dotýká nejvíce tady našeho města nebo nejbližšího okolí. Takže já bych nejdříve přivítal pana architekta Vladimíra Situ. Dobrý den. Dobrý den. To téma zní velice hezky, že je to vlastně činnost člověka v době antropocénu. Nebo jak byste to ještě upřesnil? No, co je antropocén? Pokud sáhneme dále do historie, velice dávné, že, tak poslední geologické éra se jmenovala holocén. A proč se ty geologické éry tak jmenovaly? Protože docházelo k velice radikálním změnám nejenom klimatu, ale celého toho prostředí zeměkoule. Nebo země. V dnešní době vliv člověka už je takový, že někteří teoretikové tvrdí, že vlastně se to rovná dopadům podobným s těmi geologickými velice radikálními změnami. Že? Takže slovo antropocén, antropos, že to je člověk, to znamená, že naše stopa na planetě už zůstává tak hluboká, že se skutečně vyrovná nějaké tomu geologickému období. Proč tomu říkám krajina pojídačů budoucnosti? Ten termín nepochází ode mě, ten pochází od australského vědce Tima Flannerieho, který vlastně zkoumal dopad člověka na planetu a vlastně to srovnává s tím, že vlastně pokud nezměníme svoje přístupy, tak skutečně vyjídáme svou budoucnost. Asi se sluší připomenout, že američtí indiáni měli někoho, komu říkali ombudsman pro nenarozené. Toho my bohužel nemáme. Kmen, když se rozhodoval, co budou dělat dále, tak hlas tohoto ombudsmana nebo toho poradce pro nenarozené byl jedním z nejsilnějších. Já si myslím, že se k tomu budeme muset vrátit. Tady vidíte vlastně tu spirálu těch geologických období a my jsme někde tady na konci, já teda nevím, jestli tam je tady někde na konci, tady podle toho by měl začínat antropocén. Někdo tomu říkal taky kapitálocén, že to se jako liší, že vlastně vliv kapitálu na to, jak planeta vypadá. Že? Samozřejmě naprosto v minulosti nic se nevyrovnalo tomu, že vlastně první atomová exploze změnila celý vlastně planetu nepoznání. A to spíše psychologicky. Když se podíváte, kam až vlastně ta největší exploze, to byla ruská bomba, ale tak vidíte, že ten dopad na prostředí člověka je skutečně velice radikální. A někdo říká, nereverzibilní, to nedá vrátit zpátky. Zvenku ze stanice, z kosmické lodi vypadá Země naprosto krásná. Když se podíváte na ten obrázek, že, tak vlastně nevidíte nic o těch problémech, které s kterými my se setkáváme. My říká, že Země, astronauti říkali, Země je skutečně velice nádherná. Ona nádherná byla, že to asi znáte, že to je jako Kradachův obraz, že ráje, bez starostnosti, všechno vlastně bylo jako dostupné. Takže ty věci se samozřejmě postupně měnily. A já nevím, jestli znáte tady Abrahama Ortelíuse,
Theatrum Orbis Terrarum. To byl poprvní pokus vlastně zmapovat celou zeměkouli a v podstatě i otevřít dalšímu vlastně kolonizaci, vykořisťování a tak dále. Že to byl poprvé vlastně to člověk se seznámil, to byl první atlas, který vlastně ukazoval svět takový, jaký byl. Do té doby vlastně nikdo takovou jako mapu neudělal. Že? To, co následovalo, samozřejmě to asi znáte, že to jsou conquistadores, 500 Španělů naprosto zdecimovalo inskou civilizaci. Dopady na životní prostředí, je to samozřejmě spekulace, jsou takové, že nastala doba ledová, protože Inkové, kteří intenzivně obhospodařovali zemi, samozřejmě vymřeli a tam, kde byly pole a tak dále, najednou byly lesy. A to, vzhledem k tomu, že to vlastně to absorbovat kysličník uhličitý a metan, nebo hlavně teda kysličník uhličitý, tak došlo vlastně k ochlazení celé planety. Je to teorie, já ji samozřejmě nedokážu dělat, ale četl jsem. Tady ta kolonizace se neobešla bez neuvěřitelného násilí. A to násilí samozřejmě pokračuje, i když v jiné formě. Dneska ta bezbraná se zdá být planeta. Toto je zajímavý případ a můžeme tomu říct, že toto jsou ti pojídači budoucnosti. To je příklad Velikonočního ostrova. Tam byla taková teorie, že vlastně posedlost náboženství vedla k tomu, že vykáceli všechny stromy. Nedávno ta teorie a nemohli opustit. Najednou vlastně došly zdroje a tak dále a nemohli Velikonoční ostrov opustit. Ta teorie byla nedávno vyvrácena tím, že vlastně nějakým způsobem, zřejmě z nějaké návštěvy lodi, se dostali na Velikonoční ostrov krysy a ty naprosto zdecimovali vegetaci stromů. To znamená, že vlastně, i když oni neměli už žádné prostředky vlastně k obživě, ten ostrov nedokázali opustit, protože neměli jak, neměli stromy. A ono to je v tom, z tohoto se snad dá i odvodit taková jakási lekce, protože my se tam taky tak chováme. Že? Jen ty krysy mají třeba jinou podobu. No, conquistadores dneška, samozřejmě to víte, že to je svět peněz, že to je, vidíte, to je nejhlubší snad důl na světě, snad je to kilometr, nebo to někde, tuším, že je to někde na Sibíři. Se podívejte, toto je třeba Aralské moře, tak jak to vypadalo dřív, jak to vypadá dneska, ztrácí se voda. Samozřejmě se snažíme velice, jako radikálním způsobem zadržet i za cenu vlastně ztráty vlastně takových habitatů a tohle pro miliony lidí, že to je příklad z Číny, že takhle my využíváme planetu, že to se jak podívejte, že to nepotřebuje nějaký zvláštní komentář, že. Samozřejmě Amerika, tam je všechno jako daleko extrémnější, takže člověk potřebuje jedno parkoviště doma a druhé pak jako tam, kde pracuje. To znamená, a jak se mezi těmi dvěmi parkovacími místy pohybuje, no to vidíte tam jako na tom levém obrázku. Že? No samozřejmě to, co používáme, má omezenou životnost, to znamená, že to musíme někde uskladnit, než se to zpracuje, pokud se to vůbec ještě někdy zpracuje. To znamená, že odpad je obrovským environmentálním problémem. A tady vidíte, jak to osídlení postupně vyhlodává tu krajinu, že to je případ Kapského města. Já jsem vlastně vybral ty příklady z celého světa, abychom se neměli jenom nastavený takový jako velice úzký pohled na tu takzvanou českou kotlinu. Zajímavý příklad, samozřejmě zase lehce, je to z Austrálie. To je okolí města z 50. let. Ta země, nebo ta část město živila. Dneska je tam to, čím se říká sídelní kaše. A tam, kde se dříve pěstovali rajčata a tak dále, tak to dovážíme až kdesi z Queenslandu, 2000 kilometrů. A to ještě krátká vzdálenost, protože se
některé ty produkty, které najdete v supermarketech, a to se týká samozřejmě i České republiky, to je třeba 20 000 kilometrů. To mají za sebou, že? Ananasy z Kostariky, já nevím, což je z Peru, že? Avokáda z Peru, nebo já nevím, co všechno, že? To znamená, že vlastně s tou planetou zacházíme jako kdyby to byla kornukopia, nevyčerpatelný rohojnosti. A na planeta se barání, že? Samozřejmě. Všechno zaasfaltujeme, že? To znamená, kam jde ta voda? Kam se vsakuje? V případě Česka, samozřejmě do Hamburku, že? No, kam jde voda tady odsud? No samozřejmě do kanalizace, že? Ta nezůstává té zemi. No a toto nepotřebuje zase další komentář, že? Americká armáda potřebuje velice obrovské části jako země k tomhle. No a urban sprawl, že? Vlevo je případ z Austrálie, že? Ono se to příliš neliší od toho českého sprawlu. A to vpravo, to je někde v Texasu. Poručíme větru dešti, že? Ten komentář, já vám to klidně přeložím, že dokonce pustina se může změnit na něco, co přináší ovoce. No tak tam vidíte, jak ta pustina se mění v golfové hřiště uprostřed pouště. Že? Zatímco v Africe, aby se vůbec napojí, musí 10 kilometrů ke studi. Že? No a samozřejmě další, toto je Černobyl. Ono nestačí vlastně, proč to říká i kapitálocen, že toto je případ Dubaje. Že? Někdo si vzal vlastně kus mapy a s tím, že vzniknou umělé ostrovy pro samozřejmě velice bohatou vrstvu lidí. Ale pojďme se k Česku, že? Toto je obraz nedávné krajiny, přípražské krajiny, že? Možná to někteří poznáte, že? Ono to vypadá docela zajímavě, že? Akorát ty dopady jsou. No současnost, možná sledujete zprávy, Austrálie hoří. Takhle vypadá vlastně prostředí v Sydney dnes. Zdá se, že vlastně jako by byl konec světa. Oranžové nebe, nikdy nevidíte slunce, nebo to slunce vypadá skutečně jako marťanská krajina. No a člověk samozřejmě vystrkuje ta svoje tykadla, to svoje obydlí a to, tam, kde by neměl být, to je australská buša. Tak to vypadá, když se civilizace setká vlastně s těmi přírodními jevy. Samozřejmě ty lekce jsou velice radikální. Toto je vlastně New Orleans. To je jako fenomenální záplavy. To město se z toho dodnes vlastně nezotavilo. Že? Nedávno. Jako, já si myslím, že to je docela dobrá takové jako sérum na turisty, že já myslím, že Benáčan je docela na jednu stranu, je to hrůza, na druhou stranu toto město tak jakoby desinfikuje od turistů. Ono to moc není vidět, ale já si myslím, že ty naše činnost musí být taková, že jsme skutečně zatím uvězněni. Někdo tomu říká uvěznění, ale obýváme planetu a nové planety, na rozdíl od toho, že někteří politikové znají to tajemství, jak to dělat, že? Včetně bývalého prezidenta České republiky, tak my ty nové planety neumíme a musíme teda žít s tím, co máme. Když se podíváte, jak žije dneska i průměrný Čech, tak potřebovali tři nové planety. A kde je zebereme? To říkám tak, že vlastně samozřejmě jsou velké rozdíly v životní úrovni, ve spotřebovávání zdrojů a podobně. Ale pokud budeme žít tak, jak průměrný Američan, průměrný Čech a tak dále, my potřebujeme několik dalších planet. Každou hodinu nás přibude asi 10 000. No to není moc, že? To nezdá, že? Ale to jsou za tři hodiny chovu to. Já nevím, možná máte více obyvatel, že? Prosím? Za pět. Omlouvám se. No ale stejně za pět.
další město. Že? No a co se objevuje, to je každý ten člověk, který se narodil, je nový konzument. A ten konzum je zdroje. A dneska ona to je tak, samozřejmě to je taková docela legrační koláž, ale bohužel, když se podíváte do kočárku dneska a tohle, tak ona to, kromě toho potetování, tak ty značky tam samozřejmě najdete. A když se podívejme, když nás bude 10 milionů, a teda 10 miliard, kde to zedereme? Ten čtverec pravo je znamená, to je obr. To je vlastně plocha, kterou potřebujeme, aby jsme se vůbec uživili. A my ji nemáme. Další konflikt, který je, my ztrácíme globálně, neuvěřitelně biodiverzitu. A ekologie, to je vlastně to je věc o propojenosti, že to nemůžete mít jako nějakou poštovní známku ekologickou, že toto budeme chránit a to je nějaká přírodní památka a tak dále, že to je potřeba, aby ty věci se dotýkaly a propojovaly, že abychom teda vůbec tu biodiverzitu udrželi, my bychom potřebovali, toto je centrální park v New Yorku, ale bychom potřebovali, aby kolem země koule 70krát oběhla plocha centrálního parku, abychom vůbec byli schopni tu biodiverzitu a propojenost na zemi zachovat. A kde se to vezme? Se podívejte, já to... každá ze čtyř druhů nebo organismů na země je v nebezpečí, že zanikne. U obojživelníků 40%, u jehličnatých stromů 34%, korálové úseci 33%, žraloci a rejnoci, že 31%, a tak dále. 25% savců a 14% ptáků. Je otázka, jestli člověk patří do těch 25% také. Podle mého názoru, pokud budeme pokračovat, tak jak pokračujeme, tak se na tu tabulku dostaneme taky, akorát možná nebude mít kdo vlastně dávat dohromady. Příroda nezná odpad. Ukažte mi něco z přírodního procesu, kde se vytváří odpad. To se všechno recykluje. To je uzavřená, jak se říká dneska, uzavřená ekonomika, že? Něco zemře, ale další organismy to zase spotřebují a potom nezůstávají žádná stopa, že? To je vlastně koloběh, který nás musí inspirovat. Že? Se podívejte, kolik vlastně my, já to musím říct doslova svinčíků, jako civilizace, dokážeme vyrábět, že? A Česko na tom není teda o moc hůř, ale to jsou, dovedete si vůbec představit 2,12 bilionů tun odpadu. Proto to bohužel není moc vidět, ale když se podíváte na to, tak v Čechách ročně vyrobíme takový, dalo by se říct, obelisk z odpadu, který má základnu 100x100 metrů a je 300 metrů vysoký. Tak si představte, že tohle nejenom vstyčíte tady někde u Chomutova. Samozřejmě je to rozptýlené, ale zase využíváme zdroje, které vlastně odpad, jak říká Buckminster Fuller, to je zdroj, který my jsme nedokázali využít. To je taková diagnóza naší neschopnosti. Když se podíváte na to, tak možná na tom nejsme tak špatně, že, protože ty nejbohatší země vyrobí nejvíc svinčíků. Že? I když třeba Dánové hodně recyklují, že? Když se podíváte třeba Holanďané, ty nepoužívají vůbec externí skládky, že to se všechno musí jako spotřebovat, protože oni skutečně investují neuvěřitelné prostředky, aby tu zemi vlastně získávali, ne že si ji zasviní prostě nějakými skládkami odpadu. Že? Ale přitom samozřejmě produkce odpadu tam není zanedbatelná. No, ono stačí se podívat, jak ten náš Augeášův chléb vypadá, že
Toto je před ministerstvem zdravotnictví. Já si myslím, že pan ministr asi v životě nevstupuje do budovy hlavním vchodem, tam musí přijít, protože toto je to symptomatické pro české zdravotnictví. Já nevím, ono je to tam skutečně, Praha investuje spoustu peněz do naprosto zbytečných předlážďování náměstí, místo toho, aby si uklidila před vlastním vchodem. Že? Ono se to těžko samozřejmě říká, když vlastně část té naší populace má mozek ne tam, kde by ho měli mít, ale v podstatě, když zvednete kapotu, tak tam nacházíte vlastně dost velkou část českých mozků. Samozřejmě glorifikace auta, že toto patřilo kdysi chodcům. Že dneska je to parkoviště, to je Karlovo náměstí. My můžeme mít x soutěží a tak dále, pokud se nezmění náš přístup tady k těmto věcem, tak ty soutěže to je jenom kosmetika. Toto nepotřebuje dalšího komentáře, že my skutečně tu krajinu, naši česká krajina je krásná, my se s ní chováme, jako kdyby to byl pokusný králik, že vlastně si nechá líbit všechno, že se nedokáže bránit, ona se dokáže bránit. Příroda má na všechno odpovědi, příroda je fantastický účetní, akorát ty její výsledky, nebo to se nám zrovna nemusí líbit. Že? Snažíme se z toho vymačkat, co jde. Že? Ročně ztrácíme tisíce hektarů půdy, každý den je to 15 fotbalových hřiště. Ztraceno navždy. To už se, tam nikdy už nevznikne orná půda, že? Říkal se, centimetr orné půdy vzniká až 100 let. Když teda se podíváte na to, jak hospodaříme, že? Toto nepotřebuje komentáře. Eroze, větrná eroze a tak dále, to jsou velká procenta půdy, kterou my ztrácíme navždy. Toto znáte, že to máte, je tady za humnama, že? Tak vidíte vlastně, jak ekologicky aktivní tento povrch dokáže být. A to mi nepomůže, protože tady uděláme jakýsi takové rehabilitace, že to zakrýme jakýmsi make-upem, zeleným make-upem po nás potopa, že? Jako kdyby se nic nestalo. No samozřejmě se stalo a hodně. Toto je příklad z Jižní Moravy. To vidíte, ty logistická centra a tak dále, to je půda první bonity. To je skutečně kriminální, takhle zacházet vlastně, to je to vyjídání budoucnosti. Další příklad, že Hrudná Haná. Haná je obilnice České republiky. Že? Toto možná je dokonce Chomutov. Nevím, jestli je zda je to postavené, ale tyto obrázky mluví za sebe, že? Místo toho solární panely v krásné krajině, že na svazích a tak dále. Tady ani jeden. Voda, všechno jde do kanalizace. Není toto vyjídání budoucnosti? Absolutně. A když se podívejte, jak vypadá to u našich sousedů. My nepotřebujeme vůbec kreslit, kde je Rakousko a kde je Česko. Tady to je naprosto jasné. A už toho, když vidíte tu jako mozaiku, to znamená, že vlastně ta biodiverzita, ta krajina je daleko víc odolná jakýmkoliv změnám, než to, co se děje u nás. Já, kdybych byl zvíře, tak radši budu teda skutečně žít v Rakousku, než samozřejmě tady v té jako džungli. Vizuální smetiště Praha, jedno z nejkrásnějších měst na světě. A já jsem toho procestoval hodně, já s tím souhlasím. Ale toto, tato negramotnost vizuální, skutečně je do nebe volající. Jak je to možné? Jak to, že třeba v Německu, přijedete do Německa, přijedete do Irska, jak oni jsou, jak to, že dokáží tolerovat to, že nejsou informovaní o těchto sračkách, které nám tady někdo nabízí. No a že to je taková diagnóza, to je psík, že? To skutečně je postavené a někteří architekti to oslavují. Auta se dívají do krajiny. To existuje, to není Photoshop. No,
té dobu, ona tam byla figurka známé postavy, já jsem to teda, jako, abychom nebyli tak političtí, tak jsem to samozřejmě vymazal, že, takže to anonymní k Dedovovu. V podstatě, když se podíváte kolem sebe, všechno je krajina. Město je také krajina. A co je krajinářská architektura? No tak se rozpřáněte, otočte se, udělejte vlastně takový taneček 360 stupňů a to je vlastně tím, by se ta krajinářská architektura skutečně měla zabývat. Každý si myslí, že krajinářský architekt je ten, kdo, až se udělá vlastně, až se vyřádí dopraváci, až se vyřádí architekti, až se vyřádí průmyslníci a tak dále, tak přijde a vysádí tam pár stromečků a tím vlastně, to je taková tak jako náplast, to je ten ranhojič té zraněné krajiny. Tak to vůbec není. Toto je jenom takový jako, já vám to nebudu číst, já to tam chvíli nechám, jestli se to dá číst, že, ale v podstatě, tam, kam se podíváte, tam vždycky najdete zákoutí, na které vlastně je možné se podívat. A to je jenom, někdo si myslí, že krajinář, to je jenom estetika a tak dále. Vůbec ne. To tak bylo, že historické zahrady a tak dále samozřejmě byly založené na takových principech. Ale dneska ekologie je neuvěřitelně důležitá, aby vůbec ta krajina získala nějakou odolnost. Ale odolnost neznamená, že něco uděláme a budeme to udržovat. Tam jde o to, co se stane, když to nebudeme udržovat. Ta krajina skutečně musí, takové jako ta seminální práce musí být taková, že je schopna se bránit i tomu, nebo vyvíjet navzdory tomu, co vlastně my děláme nebo neděláme. Že? Ono se tomu říká resilient, jako něco, co vlastně je schopno dál existovat, aniž by vlastně do toho byly soustavené jako investice. Že? Takže možná bych se měl zmínit o tom takový terminus technicus zelená infrastruktura. Dneska už je to modrozelená infrastruktura a to je vlastně součást infrastruktury města. Že? Všichni chápeme, že voda musí někam odejít, že? Ale jakým způsobem bude odcházet, to už je skutečně na nás a my ji musíme zdržet. Že? My potřebujeme vnést do toho procesu pomalost a nejenom technici snít, ale co nejdřív a co jako nejrychleji tam někam do Hamburku. Že? A ta zelená infrastruktura samozřejmě si myslím, že to je taková výzva pro budoucnost. Ve světě, a zvlášť třeba v Americe, označují toto století ne jako století architektury, ale jako století krajinářské architektury, protože skutečně do toho vstupuje ta komplexita, že to není. Architektura často má ráda takové determinované situace, kdežto v té krajině samozřejmě to neovládáte všechno, že vy jste jenom takový jako skoro přístojící často, že. Já si myslím, že toto by měla být ikonický obrázek nejenom profese krajinářského architekta, ale vlastně našeho bytí vůbec, že ono se to česky Scarabeus Sacer je svatý, Egypťané ho považovali za svatého brouka. Ale když se podíváte vlastně, jak ten brouk žije, vlastně v té kuličce, tam je celá budoucnost, tam je pokračování těch generací, těch brouků a tak dále, že? On ji bude bránit za každou cenu, že? To je skutečně pokračování, to je ten zítřek, že? A toto je pár takových diagramů, který vám ukazuje, co je vlastně ta zelená infrastruktura. Naprší, padne to na střechu, ze střechy to sebereme, a ne do kanalizace, že? Tu vodu si někde uchováme. A to může být nad zemí, to může být pod zemí, může to být estetické, může to být i neviditelné, ale musí zůstávat u nás. Že? To je podle mě naprostý imperativ. Tady to je docela jasné, že? Města se vám ohřívají. V Praze, když začnou horké letní dny, protože my nemůžeme mít stromy, na rozdíl třeba od Turína a tak dále, protože stromy nám vyžírají ty servis, ty služby, co jsou, nebo tu infrastrukturu, že? To město se ohřívá, tak tam jezdí kropící vůz a tím kropícím vozem smečka lidi, kteří se chtějí ochladit, že?
přitom ty prostředky jsou daleko jako nejenom levnější, ale i trvalejší. My musíme najít cestu, jak to udělat. Toto je takový jako diagram, co ta zelená infrastruktura je. No to je vlastně to, co naprší, že to co napouká, tak to všechno je součást propojeného systému. A my ten propojený systém do města nebo do té krajiny musíme znovu zavést. My jsme to vlastně rozstřepili, tady ty vztahy. Že? A někdy tak radikálně, že to skutečně bude stát peníze a bude to bolet. Když se podíváte, vlastně ta krajina je docela jako komplexní organismus, zvlášť když musí nějakým způsobem nám umožnit, abychom tu krajinu obývali. Že? A česká krajina je samozřejmě obytná krajina. Že to jako tady mluvit o divočině je trošku taková hyperbola. To, co za zízvenou krajinou, až přestaneme kutat? To je skutečně otázka. Že? Máme to zaplavit všechno? A tím to skončí? Tak, jak to udělali sousedé v Německu, že když se podíváte na to, tak ona, on ten rozdíl zase mezi tím dolem a tady takovým způsobem zaplavenou krajinou není zase tak jako markantní, jak by se mohlo zdát. Dobře, máme jezero, budeme rekreačně využívat a tak dále, ale ono to skutečně jde dělat i trošku jinak. Toto jsou příklady jako od sousedů, možná je znáte, že před lety jsme se dívali na Číňany jako na něco, také se tak, co ty akorát dokáží napodobovat věci. Toto je, jak se něco podobného vlastně dělá v Číně. Že? Když si představíte, tak to je habitat, že tam všechny ptáci, broučci a lidi a voda a to všechno dokáže koexistovat. Že? Stojí to peníze samozřejmě, ale je to 100x zajímavější, než třeba ty případy, co jste viděli tady, že? Tady jako té technicistní řešení, dobře, tady budou nějaké jachty a tak dále, že? Ale na brouky a na ryby a tak dále už někdo nemyslí, že? Ale skutečně do té krajiny ten život vrátit lze, že? Ono se tomu dneska říká konstruovaná ekologie. To znamená, že vlastně se ty první kroky udělají a pak ta příroda, samozřejmě ten komentář, dělá sama, že? Člověk musí trošku odstoupit od toho, že? A ne pořád do toho zasahovat. Nebudeme přece dělat nějaké Versailles, že? To je něco takového. Jak se ta infrastruktura dokáže snoubit třeba i s uměním, že? Toto je příklad ze Sydney, kdy vlastně ta voda, která je sbíraná ze střech a tak dále, teče do tohoto rybníka, ale je to viditelné, že? Tam nic neteče momentálně, protože neprší. Ale jakmile začne pršet, tak samozřejmě tam teče voda, okysličuje se to a tak dále. Takže i umělci vlastně mají co říct k té ekologii. To je další případ toho, jak se vlastně ta dešťová voda dá okysličovat a tak dále. A zároveň je to vlastně takovým místem prohry. Je to případ samozřejmě i z Austrálie. Toto je z Německa. Nedávno to, čemu se říká Brownfield, znamená jako průmyslové území Heilbronn. Velice velkorysý přístup. Němci mají docela promyšlený systém, jak tyto věci měnit. Oni uspořádají zahranickou výstavu. To znamená, že vlastně se udělá nový park. Je to spojený s takovým tím cirkusem, že se tam lidi mohou koupit nejenom hamburgery a tak dále, si tam koupí nějaké sazeničky a tak dále, že jsou tam kytičky a to se demontuje a vznikne tam pak taková jako vlastně krajina, že toto je jako z letošní výstavy Heilbronn v Německu. To znamená, že ta infrastruktura se do toho promítá, že tam vidíte, ta voda se čistí, že ta voda se sbírá z města. Ono to jde, pokud samozřejmě člověk chce. Ono to nemusí po každý předstírat, že je to jako naprosto přírodní věc, protože někdy s tím je problém. Když to uděláte takhle, tak říká, tady je nepořádek, tady je bordel, tady o to se nikdo nestará. Ale když do toho vložíte takové prvky, říká, aha, tak tady zatím je nějaký záměr, proč to tak je. A mezi tím samozřejmě tím rybám, kačenám a tak dále, je to úplně jedno,
jestli je to hranaté, anebo jestli je to nějaký organický tvar. Příklad, znovu, toto je součást sydnejské infrastruktury. Ty rybníky tam nebyly, že? Toto sbírá vodu z celého předměstí. A těch jako interpretací může být celá spousta. Toto je nádherný případ, jak to udělat z Japonska. Vlastně ona je to samozřejmě takový les, který, dalo by se říct, jako japonská alternativa lužního lesa. Ale tam vidíte zásah člověka, to znamená, že vlastně to neznamená, že my pokaždé se musíme chovat jako slon v porcelánu, ale že vlastně z té krajiny dokážeme extrahovat něco, co je vlastně krásné, líbezné a tak dále. No a jak se tak podíváte kolem světa, tak všude vlastně cítíte ty změny, že toto je zase součást infrastruktury města, to není dekorativní voda. Samozřejmě tam jsou výtvarné prvky v tom, ale to se navzájem nevylučuje. Ekologie a umění vlastně nejsou nějaký antidot, to nejsou protipóly, že? To je vlastně, tam vidíte, že vlastně člověk to dělá, že? Ale zároveň vytváří systém, který je schopen fungovat a je to, co vlastně, jak jsem říkal, má odolnost. No ono samozřejmě tak způsobů, jak vlastně ožívit tu vodu, je spousta, že toto je plovoucí ostrov, někde v Mexiku, že? A ono se to dá dokonce používat jako produkční záležitost, že třeba Mexico City původně vzniklo jako na bažině, že tam byly plovoucí zahrady, nebo dále by se říkal pole, které to město živili, že? Takže to neznamená, že musíme nějak konstruovat ostrovy. Ono to skutečně zaroste a najdete to v Třeboni, že i v Třeboni jsou plovoucí ostrovy, že to je chuchvalec rákosu, který se utrhne, že? A postupně to tak jako se na to nabalují věci a nakonec tam jízdí kačeny, které nikdo nerozstyluje nebo neruší, že? Toto je pár příkladů studentských prací, že? Takže my se samozřejmě těmi environmentálními problémy snažíme zabývat, že? Ale není to jenom parochiální omezené na českou kotlinu, že to jsou jako, já si myslím, že je potřeba tomu našemu úsilí dávat i mezinárodní perspektivu, že? A konfrontaci. Takže toto je ta pár záběrů z toho našeho, ale a já už se teda, můj čas se chýlí ke konci, a toto je nádherný citát Einsteina, který říká, vyhýbejte se negativním lidem. Každé řešení je pro ně problém. Pokud se budeme chovat takhle, tak samozřejmě tu planetu budeme dále ždímat, ale čas ždímání podle mě musí přestat. A nebo tady máme tu alternativu. Buď doprava, anebo doleva. Já vám děkuji. Já děkuji panu architektovi Sitovi. Já bych si možná dovolil, než dáme slovo dalšímu řečníkovi, několik poznámek, jestli dovolíte, kdy mě to inspirovalo. Je to hrozně zajímavé. Třeba to, že toto století je století krajinné architektury, ale možná, že inspirace by se našla i v době baroka, protože ty lidé v baroku si často s tou krajinou dokázali hrát daleko citlivěji, než to děláme dneska my, ale ještě pár dalších příkladů. Mě zaujal ten začátek a vzpomněl jsem si na případ nedávno v Senátu, kdy jsme se bavili i o tom, jestli člověk ovlivňuje nebo neovlivňuje klimatické změny a jak zásadní je ten jeho vliv na planetu. A jeden člověk, který chtěl argumentovat jako senátor proti tomu, že klima je ovlivněno člověkem, tak vytáhl velmi zajímavý příklad. Říkal, že přece ta planeta se měnila pořád tam zpátky, jednou byla víc zelená, jednou míň. Důkazem toho je, že Sahara kdysi byla zelená, člověk to vůbec neovlivňoval a dneska je to poušť. A to teda si hrozně naběhl, protože zrovna Sahara je tím nejkřiklavějším případem toho, jak člověk ovlivňuje planetu, protože vlastně tu Saharu rozšiřuje už od starověku neustále. Že? Ta
Sahara se rozšiřuje především díky vlivu člověka a nepřestalo to po dobu několika tisíců let, takže to je velmi významný příklad. V koncentrované, v zkrácené podobě je to třeba to Aralské jezero, které jste viděli. A ještě jeden osobní zážitek můj byl v Americe, když jsme byli nedaleko San Diego, byla tam nějaká světová konference zoologických zahrad a u Palm Desert jsem ráno vyšel z hotelu a tam bylo 5-6 na dohled 7 golfových hřišť a tam jeden člověk si tam pinkal, tam nějaký dva a si uvědomíte, že to je polopoušť až poušť a že ty obrovský počty golfových hřišť potřebují vodu a ta voda jde z řeky Colorado a do Mexika, kde ty lidi potřebují tu vodu na pěstování kukuřice, tak tam už skoro nic nedoteče, tak to je taky takový velmi výrazný příklad, jak nakládáme s tou svojí budoucností. On docela pěkně tady ty věci popisuje Konrad Lorenz, jestli znáte tu knížku, nositel Nobelovy ceny za etologii, 7 smrtelných hříchů lidstva napsal. On teda zmiňuje i 8. a ten tady na začátku padl, to je ta vlastně jaderné zbraně, jaderná energie a on říká, že ten 8. hřích je vlastně nejméně nebezpečný, protože se ho lidé obávají a velmi pravděpodobně s ním dokážou daleko spíš něco udělat, než s těmi ostatními 7 hřích lidstva. Doporučuju tu knížku, je velmi dobrá. Ta reklama se tam zmiňuje taky, jak on kdysi navštívil socialistické země a zaznamenal příjemnou absenci té velkoplošné reklamy. To jsme teda velmi rychle bohužel dohnali a v mnoha směrech, tak jak jsme si to přece vzali, jsme i předehnali ten západní svět s tou reklamou a s tím zaneřáděním. A taky mě zaujala ta jeho připomínka, a to tady taky bylo, že přirovnal to město, které se rozšiřuje nekoordinovaně, kdy vznikají ta nová průmyslová centra a takové ty satelitní městečka k zhoubné rakovinové buňce, která požírá tu zdravou tkáň té zdravé krajiny, která funguje po staletí a najednou je prostě požrána tady tím městem. A aby jsme, protože už se dostaneme k tomu druhému příspěvku, tak já se zastavím u Chomutova, to je ten poslední moje poznámka, a to je Chomutovka, kdy jsem před 15 lety, když jsem ještě působil tady v Chomutovském zooparku a bylo nějaké setkání ředitelů městských organizací a já jsem si tam posteskl, protože zrovna nad Chomutovem Bezručově údolí se dělaly úpravy koryta té řeky. To přesně do toho zapadá, že se z Gambionu vytvářelo koryto a tak ta Chomutovka se kanalizovala, prostě se zapouštěla do té krajiny. To byl jeden moment. A druhý, že ta stezka, která se tam ještě nějakou dobu předtím tvořila, tak vlastně vytvořila druhý pás asfaltu. A teď si vemte, že to Bezručovo údolí má místy 50 metrů šířky a teď 6 metrů zabere silnice, další 4 metry zabere stezka pro cyklisty asfaltová, kde se tím vlastně ta vsakovací schopnost toho údolí výrazně sníží. A ta voda, která doteče do toho koryta, tak ještě v tom kanálu se urychlí na cestě do města. Úplný nesmysl, kdy se kanalizuje a vlastně ta voda se žene do intravilánu, místo toho, aby to bylo obráceně, aby jsme se snažili dostat tu vodu z intravilánu ven. Že jo. Tak to jsem považoval za velmi špatný příklad. Ale aby jsme neskončili teda ty moje poznámky jen negativně, tak sympatické bylo, když jsem někdy před 20, ještě víc, když se začaly první supermarkety u nás objevovat a po několika návštěvách supermarketu mě ta prodavačka už vítala, a to je ten pán, co nechce igelitové pytlíky na balení potravin, protože to bylo naprosto výjimečný, že jsem říkal, já to nechci do plastu. A to beru jako určitou změnu, že dneska už to nikoho nepřekvapí, když prostě lidé nakupující v supermarketech se snaží vyhýbat těm plastovým obalům. A my se teď asi budeme věnovat víc tomu Chomutovsku a máme tady vlastně vaše studentka Kateřina Beránková, která tady má prezentace, které se týkají právě Chomutova. Tak jo, tak já bych vám předal slovo. Tak, dobrý den. Já bych vám nejdřív...
chtěla nějak představit, co vůbec krajinářská architektura je a jak my jako generace nastupujících krajinářských architektů vnímáme a chceme řešit ty problémy, které nám to vlastně zůstaly. Takže kdo je krajinářský architekt? Jak už tady bylo řečeno, je to všechno, co si dokážete představit. Je to umělec, je to historik, ekolog, je to spousta věcí. A krajinářský architekt je vlastně ten, který hledá rovnováhu mezi tímhle všema aspektama a potřebama. Jako mladý krajinářský architekti se zabýváme vlastně největší otázkou tím, čí je veřejný prostor, jak s ním máme nakládat a jak se s ním zabývat. Takže neměl by být veřejný prostor vážně veřejný a měl by lidi spojovat, a nejenom lidi, ale měl by spojovat i rostliny a živočichy. To je největší otázka, takže v současné době, kdy vůbec naše republika, svět je nějak pošramocen historickým rozdělováním, tak je veřejný prostor území, který nikomu nepatří a máme pocit, že se o něj vlastně nemusíme starat, protože je nás všech a nás se to netýká. Načež na každou otázku musí být odpověď a ta odpověď je, pojďme to řešit, protože to za nás nikdo jiný nevyřeší a kdo jiný než my, kdo jiný ne, když ne my a když ne teď. Náš přístup k tomu, jak se snažíme zacházet s tou krajinou, bych asi nejlíp demonstrovala na našich pracech, takže bych vám chtěla ukázat pár studentských prací, kde je ukázáno, jak se snažíme vyřešit právě tenhle problém, kdy první je Lázeňský park Aurora v Třeboni, kdy je to vlastně přírodní místo, kdy každý první návrh vzniká z velice podrobných analýz, ať už je to místa, vody, biodiverzity. A jak můžete vidět, tak na tom pravém obrázku je půdorys, kdy ty oranžové části jsou části, které jsou opravovány nebo nějak nahrazovány. A vzhledem k tomu území jsou to vlastně hrozně malé zásahy, které tomu místu dodali větší rozměr a daleko víc pomohly k jejímu rozvoji, používání, žití. Kdy byly tam vytvořeny cesty, říčky, kdy byla obnovena historie toku toho rybníka světa a vůbec paměti řeky. Byly doplněny tam tedy altánky, které vycházejí z jeho české architektury budov. A tady na těch řezech je vlastně vidět to, že ten zásah do toho je malej, ale výsledek byl obrovský. Další byl je ekofarma na Šumavě, což je šumavská krajina, jedna z našich největších hodnot v České republice. A my se k ní stejně chováme, jako kdyby nás nezajímala. Nebo planíme si ji, kácíme tam stromy, necháváme ji spálit. A naším úkolem bylo vlastně vytvořit v okolí penzionu, který tam vzniknul, nějaký prostor, který by byl funkční jak pro krajinu, tak aby ty lidi tam přišli a neplenili tu krajinu. Takže nám šlo o nějaké souznění. Samozřejmě člověk do krajiny patří, nemůžeme ho odtamtud nějak vyčleňovat. Aby jsme tam navázali kontakt s přírodou, vytvořili jsme tam posedy, které jsou pro českou krajinu typické, neruší zvířata, neposedáváte rostliny, které tam rostou a přitom tam můžete být a ještě to nabízí skvělý vyhlídky. Takže jsme je umisťovali na místa tak, aby to bylo příjemné pro člověka je navštěvovat, být tam a zároveň se mohl procházet po krajině a žít v krajině. Další částí bylo vytvořit taky prostor kolem toho penzionu, protože to je místo, kde se lidi nejvíc budou zdržovat. A tím pádem by to mohlo být i místo, který bude nějakým přiznaným způsobem, že tam tedy ten člověk působí. Tak tam vznikly terasy, které mají záhonky, permakulturní, což znamená, že jsou do jisté míry, se dokážou sami zavlažovat, hnojit a můžou sloužit buď jak pro návštěvníky, nebo pro ten penzion přímo.
Jsou tam na Šumavě jsou vždycky místa, které jsou nedotčené a je vlastně škoda, že jsou nedotčené, protože takové místa jsou hrozně cenné, jak pohledově, tak se tam cítíte mnohem líp. A právě v blízkosti toho penzionu bylo Nivní údolí, kudy protýkala říčka, byl tam nový samostatná úplně část přírody, která tam žila nějakým životem. A nám bylo vlastně líto, že to nikdo nemůže zažít, takže jsme takovým jemným způsobem dali možnost si tam vejít, ale v podobě těch dřevěných lávek nesešlapat tu krajinu a nebýt ten, kdo ji poničí. Samozřejmě velkou částí je nějaká regulace těch lidí v té krajině, toho, že nemůžeme chodit všude, nebo neměli bychom omezovat tu přírodu v jejím rozvoji, takže byly navrženy i cesty na to, abyste měli pocit, že si projdete všechno a zároveň tam příroda měla svůj prostor. A hlavní otázkou bylo teda vyřešení nebo nějaká myšlenka toho, jak by se dalo zlepšit naše chování k tomu lesu. Tak jsme vytvořili vlastně z té šumavské krajiny kolem toho penzionu jakousi učebnici toho, kde by se to mohlo dělat jinak a mohlo by se tam přestat ta velká těžba a mohlo by být místa, kde by se ty stromy kácely, protože je to nějaká naše potřeba, ale v daleko menší míře, kde by se ta krajina mohla sama sebe obnovovat a už by nás tolik nepotřebovala, což je vlastně naším takovým lenivým cílem vždycky vytvořit něco, co nás už nebude potřebovat a bude to žít samo. Zároveň by se tam navrátila nějaký koloběh vody, přírody, zvířat. A teďka bych vás chtěla tak trochu vyzvat, abyste si představili to, když se ráno probudíte, máte otevřené okno, svítí vám tam slunce, zpívají ptáci, vás to vyzývá ven, tak jdete lesem, slyšíte, jak vám křupe pod nohama, fouká vítr, šumí les. Vy máte chuť to celý prozkoumat. Vidíte, co je za kopcem, tak jdete dál. Všechno se před váma rozevírá. A to je přesně naše myšlenka, jaká by krajina česká měla být a jakou chceme, aby byla. Protože pokud se dokážeme věci představit, tak dokážeme věci i realizovat. A v tom je ta největší síla. Tak bych vám chtěla ukázat, i abych vám neukazovala jenom projekty, které jsou jen na papíře. Dva projekty, které jsou reální, udělaly se a jsou na místech, kam se stavily. První jsou tedy lávky do Krkonoš, kde studenti fakulty architektury vytvořili lávky pro specifické místo, vytvářeli tak, aby zapadly a byly nenápadný, nerušily, plnily přitom svoji funkci. A druhý jsou útulny, které byly taky umístěny do Krkonoš se stejným záměrem. Věděli studenti předem, kde budou umisťováni a jaké jsou na ně požadavky. A to myslím, že se moc povedlo. A já vám děkuji. Byla vyzvána k tomu, abych vám to tady udělala hezčí a měli jste možnost navštěvovat tu přírodu kolem Chomutova ještě víc, což je tedy Chomutovský okruh, Chomutovský ostrov, kdy je tady diagram toho, jak Chomutov má vzácnost toho, že je celý obklopen krajinou a je vlastně naprosto nepřístupná a je obklopen tak zelení a celé město se odtrhuje tou industriální vlnou, že je to škoda, že vy nemáte možnost se tam vůbec dostat. Kdy součástí toho návrhu by mělo být vytvoření i propojnosti mezi právě touhletou industriální
vlnou a tím zeleným prstencem, který obklopuje to město. A vytvořením tak nějakého zeleného koridoru, který bude sloužit jak pro zvířata, pro rostliny, tak i pro lidi. Takže návrh vychází z několika myšlenek, to je tedy okruh kolem, nějak obnova řeky Chomutovky a dostat řeku blíž k člověku, buď aspoň na pohled nebo na dotek ideálně, a propojení centra města, historického jádra s přilehlými městy, vesnicemi. Navrhované cesty, které by měly procházet kolem, by měly tedy slučovat místa, které už v Chomutově existují a jsou atraktivní, a zároveň by díky tomu měly vzniknout místa, které mají potenciál, ale díky tomu, že není možnost se tam dostat, nebo jsou vlastně neobjevený, tak jsou zapomenutý a není šance je navštívit, aby se staly nějakou hodnotou. Tohle jsou tedy nějaké první nákresy toho, jak by ten tedy okruh mohl být, s tím, že by má nastavený linky k tomu, aby se propojil s těmi největšími částmi města okolo. A když se teda dostaneme k tomu zelenému ostrovu, tak tohle je finální návrh, kdy nám tam vznikly vlastně tři cesty, která první je okružní, nazvaná Velkým okruhem, má 20 kilometrů a spojuje takový základní největší hodnoty města Chomutov, jako je zoopark, Bezručovo údolí. Zároveň navazuje na Bezručovo údolí, takže při jeho přitíženosti, když je tu hodně turistů, tak dává možnost větších vycházkových tras toho, aby jste nemuseli se tam tlačit s těmi turistmi. Pak má tedy dvě zkracující cesty, která jedna by měla vzniknout podél řeky Chomutovky a druhá kolem železniční trasy, protože železnice má velkou spojitost s historií Chomutova, tak proč by vlastně nemohla vzniknout cesta, která by připomínala to, jak to všechno začalo. Kdy tedy ten velký okruh obchází celý Chomutov a snaží se propojuje tu zelený prstenec s těmi dominantami, jako je zoopark, Kamencové jezero, Michanická strouha, řeka Hačka, pak přes Spořice kolem Panského rybníku až pod Krušnohorský převaděč zpátky k zooparku. Zkrátka je tedy kolem řeky Chomutovky, která je dlouhá asi 4,5 kilometru, kdy společně s tím, že by se tam vznikla cesta, by bylo dobré, kdyby se i revitalizoval celý vodní tok, a to třeba i maličkost má jenom tím, že by se zredukovalo potrubí, který nad tou řekou prochází, nebo by se snížila bariéra. Našel by se prostor pro tu řeku a pro to jít kolem ní, ideálně se jí dotknout. Třetí je tedy železniční, která prochází kolem železnice, a jak jsem říkala, má tedy historickou hodnotu. Všechny tyhle ty trasy jsou udělané tak, aby vytvořily více variabilních okruhů, kdy tam minimálně 6 okruhů vzniká. Můžete si vybrat podle toho, jak fyzicky na tom jste, jak máte chuť, čas. A propojují zároveň i historický jádro s okruhem. Materiál by vlastně neměl vznikat nějaký násilný cesty, protože všechny cesty vychází z těch cest, které už tam jsou, nebo jsou jenom doplněné. Jediné, co potřebují, je nějak označit, lépe jim říct kudy mají jít. A tím pádem materiál by měl vznikat z nějakého i stávajícího vztahu, kdy jsou místa, které jsou více zatížené, tak by byly zatížené drenážním betonem, který je i propustný, takže nesnižuje nesnižuje retenci vody mlatem nebo štěrkem, které jsou si dost podobné, a nebude to tolik působit jako směs různých materiálů. Kdy na jižní části města Chomutova je území, který je značně podmáčený, a tam se vlastně nabízí to, aby tam vzniklo nějaké místo, které by bylo zajímavější a lidi by si tam mohli tak vlastně hrát a procházet si to, žít v džungli. Kdy tam vlastně
mohla by vzniknout taková spletitější trasa cest, kdyby teda byla furt ta jedna hlavní, na kterou by napojovaly ty cesty vycházkový, dalo by se říct, které by byly dřevěný, byly by umístěný na různých patkách, aby člověk nepodupával to, co tam je hodnotou v současnosti. Takhle nějak by to mohlo vypadat tím, že kdyby ty lávky byly vyvýšené, mohly by sloužit i jako lavičky a chvilku si tam pobít, posedět a prožít to město, tu chvíli. No a konečným, co by to tak uzavřelo, by je návrh toho doprovodit celý ten okruh nějakou informační tabulí, která by nebyla násilná, plastová, ale byl by to třeba dřevěný sloupek, na kterém by byly napsané informace buď k danému místu nebo k historii města. Součástí toho by byl například nějaký deníček, chomutovský deník, na základě kterého by tam byly otázky, kvízy a vy byste museli procházet ty místa, hledat si v nich odpovědi a bylo by to formou hrou a zavděčení takový, jako donutit trochu děti, aby třeba je to taky bavilo jít odpoledne po obědě na vycházku a dostat do toho vlastně i hru a vtip. A to je všechno, co bych vám k tomu chtěla říct. Děkuji moc krát. Já tady tu myšlenku považuji za velmi důležitou. Kde se tady rozsvětluje? Tady můžeme u této mapy. Ono je to, já nevím, jestli jste se podívali někdy na letecký snímek Chomutova. To je prostě zvláštní fenomén, protože když se podíváte, kolik je tý modrý jako prstenec, který by mohl být zelenomodrý, kolem Chomutova, tak něco podobného vidíte někde na Lednici anebo na Třeboňsku. To nemá většina měst v Ústeckém kraji a málo které město jako v republice. A velmi se nabízí to, že kdyby se doopravdy podařilo tyhle cesty propojit zeleným prstencem, tak je to naprostý unikát, který má jak lokální, tak regionální význam, protože sice se podařilo využívat Bezručovo údolí, byť s těma poznámkama, který jsem měl, že ta retenční schopnost toho údolí se trošičku ztrácí, ale také je pravda, že je to údolí nesmírně přeplněné dneska. Že? Když jako tam vyrazíte, ta stezka, která měla sloužit pro cyklisty, tak ta už téměř pro ně neslouží a oni zase jezdí po silnici k velké radosti řidičů a na stezce pro cyklisty jsou pejskaři a lidi na bruslích. A ta kapacita je nějaká, ale rozhodně pro to 50-tisícové město nestačí. Je tady úžasný areál zooparku Chomutovského, ale ten taky má nějakou svoji kapacitu, přestože je to největší zahrada v republice. A tady tím bychom získali prostě obrovský prstenec, který by to město kdysi sevřený hradbama sevřel novou hradbou zeleně a vody, která zvláště v dnešní době, kdy mluvíme o změnách klimatických a i o tom, že to město by mělo mít nějaké mikroklima, tak takovýhle prstenec by výrazně to mikroklima ovlivňoval a mohl by sloužit jak pro pěší, tak pro kolaře. Ono z jednoho místa vyjedete a než se tam vrátíte, tak ujedete 20 km, to je přece úžasný. A to je taky výborná poznámka, že tady okolo těch Droužkovic by se vlastně dala ta rekreační aktivita skoncentrovat a vytvoří jakousi protiváhu nebo odtáhne část toho tlaku na to Bezručovo údolí někde úplně jinde. A to, co si myslím, že je na tom jedinečné, je, že není potřeba se snažit vybudovat to najednou, ale to, co je potřeba, tak jenom se pokusit myslet na to v územním plánu, aby ta možnost postupného dobudovávání do budoucna byla, protože řada těch kroků, vlastně to město už udělalo řadu těch kroků. Někde ty stezky jsou natahané a vlastně někde se už procházet po tom fiktivním prstenci dá a jde jenom o to na to myslet tak, aby to bylo možné do budoucna, když vždycky bude příležitost nebo se najde nějaká možnost, jak nějakou část dál zkultivovat, není to správné slovo, ale jako jak ji upravit, aby do toho prstence jako pucle postupně zapadala. Takže tohle to se mi zdá velmi dobré a je asi na všech obyvatelích města, pokud by se jim ta myšlenka zdála dobrá, působit na politiky, aby se pokusili vlastně to směřování toho města otočit i tady tou cestou. No.
A já bych teďko asi spíš udělal malou přestávku, protože jste se seděli dost dlouho, tak před tím posledním příspěvkem se můžete protáhnout a tady se maličko občerstvit. Pokud budeme stíhat, tak uděláme i kávu nebo čaj, tak jak bude potřeba. Tak jsem si uvědomoval, že to nemůže být každý pes jiná ves a že se to prostě muselo promítnout do celého toho zooparku, aby to byl podobný materiál, podobný styl, že ten člověk se prostě musí v tom areálu cítit dobře. To je i to umění, které se do té krajiny musí promítnout neměly by tam být rušivý elementy. Já jsem velmi citlivý, s kolegy i ve dvoře se přetahujeme, třeba jsem zakázal používat bílou barvu na informační cedule, protože když máte hezkou expozici v zoologické zahradě a najednou je tam velká tabule s bílým podklem, tak to strhne tu pozornost od toho, co má naopak tu pozornost přitahovat. A je to někdy složité to i těm kolegům vysvětlit. Nebo mě velmi vadí, když někdo udělá krásný pohled do expozice se zvířaty a v tom ústředním místě, kde je ten pohled nejlepší, tak tam postaví ceduli, která vysvětluje tomu člověku, co tam vidí. To považuji za naprostou zrůdnost a to je přesně to, co bychom si mohli vzít i jako příklad v tom baroku, kdy ty lidi si hráli s tou perspektivou, s průhledy do dálky, tak aby tam nebyly rušivý prvky, aby to do sebe vzájemně zapadalo. A to si myslím, že je přesně to, o čem tady mluvila i Kateřina, že v tom městě by se mělo objevovat, anebo i v těch parcích, anebo i v těch zoologických zahradách. A co často chybí ve snaze být hodně environmentální a těm návštěvníkům dát co nejvíc informací vzdělávacího charakteru, tak vlastně tu krajinu zaneřádím. To je teda jasný. Tak to byla moje poznámka. Já bych uvítal Ondřeje Beneše, který má ten poslední příspěvek a rovnou mu předám slovo. Dobrý den. Já děkuji za pozvání, děkuji za tady tu účast. Mám připravenou prezentaci, doufám, že nebude tak dlouhá, že to vydržíte, kdybyste měli nějaké na mě otázky, připomínky, poznámky, možná, když to nebude příliš dlouhý, tak se rovnou ptejte, protože většinou člověk má tendenci na nějaký takový přednášce si říkat, pak se zeptám a většinou se na to zapomene. To tak. Já jsem tady, to je můj úvodní slide, kde jsem dal ten výraz krajský architekt do uvozovek. To je záměrné, protože vlastně pojem krajský architekt v České republice je neznámý a já jsem vlastně pouze vedoucí pracovní skupiny krajský architekt, která byla radou Ústeckého kraje akceptována počátkem června. To je vlastně v rámci možností maximum, čeho šlo dosáhnout. Ještě k tomu musím doplnit. S tím tématem krajský architekt, samozřejmě jako řešíme to na komoře architektů, máme městské architekty, o tom budu mluvit dál. A rádi bychom krajské architekty, ještě je to důležitý téma, teďkon před volbama, na konci příštího roku, který jsou jako dost důležitý. A tohle téma zastupitelstvu kraje Ústeckýho přenesl poprvé před 2 rokama Honza Štefan, poslal k tomu podklady všem zastupitelům a takhle to vlastně jako vzešlo nějakým způsobem mezi zastupiteli jako, jako snaha, aby to vešlo do podvědomí. Potom asi před rokem jsme zintenzivnili svý práce na kraji. Honza Štefan přes svý kontakty, já přes kontakty architektonický, protože já jsem 2 roky městským architektem v Děčíně a když jsem zjistil, v jakém stavu tady ty věci jsou, tak jsem si postupně v Ústí začal dávat schůzky s městskými architekty a vlastně takto ta agenda toho krajského architekta tímhle tím způsobem nějak asi jakoby vzniká až, že to není z mý strany něco dáno ze zhora, ale postupně jsem se k tomu dopracovával. Nejprve v krátkosti o mně, vlastně před těma 2 rokama, než jsem vyhrál výběrový řízení na městského architekta v Děčíně, tak jsem byl akorát činný akademicky s kolegou docentem Ševčíkem. Vydáváme knihy, publikujeme, děláme různé konference pedagogicky s Janem Štemplem, učím taky vlastně 10 let na fakultě architektury a potom mám drobnou architektonickou praxi.
To jsem udělal jeden obrázek, vlastně komprimát mý práce v Děčíně, kde bych možná asi nejvíc zdůraznil tady ten malej obrázek na polorozpadlém chodníku, kde si, vlastně jako mám tu tendenci, ty věci, o kterých mluvíme většinou v kanceláři nebo na úřadě, kde každý přesně ví, o co se jedná, každý má tu svou představu, ale až ten okamžik, kdy jsme na tom konkrétním místě, tak najednou zjistíme, že si každý myslel do toho okamžiku úplně něco jiného. Ale takže nejdřív na levý straně nějaký úvodní pocitový obrázky Děčína. Využívám v Děčíně svý vlastně pedagogický praxe, že dávám spoustu věcí studentům, takže jsme dělali v Děčíně jako prouky pravýho břehu, tak jsme dělali úvahy o starokatolickém kostele, který je na výjezdu z Děčína směrem na Hřensko. Ale velice zajímavou práci, to je tady ten obrázek, dělal Matěj Čunát jako diplomní práci na Technické univerzitě v Liberci. A je to téma Děčína jako smršující se města. Dělal vizi roku 2070 v okamžiku, kdyby demografický vývoj, který tady je, kdy pokračoval dál. Ale je to ta vlastně jako limitní úvaha, do které nejsou zahrnutý ty možnosti změny. To je vlastně jako kdyby to šlo všechno samospádem. Ale bylo to, ta práce pro mě je velice zajímavá, protože Děčín je jedno z největších měst v České republice, pokud se týká rozlohy. A on se tam vlastně na ty jednotlivé části Děčína si tam zkoušel ten demografický vývoj, co by to s tím městem provedlo a vypadlo mu z toho, že by se to vlastně rozpadlo. Takže ta jeho práce se týkala toho ošetřit tu nejkritičtější variantu vývoje města, kdyby se mělo rozpadat, kdyby se mělo zmenšovat, co je potřeba zachovat a dodržovat, aby to město bylo pořád městem, protože z hlediska nákladů na infrastrukturu a na všechno možné by ty náklady byly potom šílené. Takže a téma smršťujících se měst, shrinking city, známe to z východního Německa z 90. let nebo z Belgie. Tak prostě tam udělal, jako přišel na nějaký páteři, nějaký principy, které když budou dodržený, tak to město pořád bude městem a může si potom vyskakovat ve smyslu, může hledat způsoby svého rozvoje. Tady k tomu bych chtěl jenom ještě doplnit, mám v Děčíně webové stránky, blog, kdo by měl zájem, tak vlastně většinu z toho, co tady budu dneska ukazovat, někde mám umístěno. A vlastně za ty dva roky z toho, co se podařilo, no, třeba dělali jsme soutěž na lávku pod zámkem, která se začíná teďkom projektovat. Další moje věc, kterou tady ukazuju, je most. Pro mě je v celé té pánevní oblasti takovým typickým příkladem. Most byl v 60. letech velice náročně a s obrovskou energií komponován jako město pro nějakých 100 000 obyvatel. To město nebylo dokončeno, teď tam žije zhruba 60 000 obyvatel, ale nebylo dokončeno a ani nebylo adaptováno na počty lidí a sociální skladbu, které je tam teď. Takže ten most po roce 89 se změnou vnímání celých prostorových souvislostí na současný stav žádným způsobem vlastně jako adaptován nebyl. Je to jako bez času, když to porovnám s tím, kolik energie bylo věnováno mostu v 60. letech a celé té oblasti. Tam byly urbanistické soutěže, architektonické soutěže. A v té době, samozřejmě z dnešního pohledu, to centrum mostu není možné brát jako centrum. Ale v té době to bylo maximum toho, jakým způsobem se o tom uvažovalo nejenom u nás, ale i na geopolitickém západě. Já jsem k tomu vlastně přišel přes, si znáte, kauzu Repre Most, na těch schůzkách v Paláci Zdar, v Ústí, kde jsem si dával právě ta setkání s městskými architekty Ústeckého kraje, tak mě oslovil městský architekt Nesládek, jestli bych mu s tím nepomohl, protože my jsme s docentem Ševčíkem vydávali publikaci o 60. letech v české architektuře, měli jsme na to téma spoustu přednášek, článků, nějakým způsobem jsme se tím zabývali, tak jsem řekl, že jo, a udělal jsem analýzy baráku,
analýzy projektu, který byl zadán bez soutěže, jenom výběrovým řízením na cenu a vyhrálo to projektová kancelář Litvínova. A pak jsem dělal úvahu, jak by to, co tam město chce, tam chce do současného okamžiku knihovnu, asi víte, akci především Pirátů posledních týdnů a měsíců za nepřestěhovávání knihovny tam. Ale v té době, to bylo před rokem, jsem si udělal vlastně analýzu, co by v tom baráku bylo potřeba respektovat, aby to nedopadlo jako nějaká krabice na předměstí, ale aby to dopadlo dobře. A vlastně přes ten barák, tady je vitální 90-letý jeden z autorů, jsem se dostal na řešení toho bezprostředního okolí, širšího okolí, až potom nakonec jsem řešil celou část města od budovatelky směrem k Benediktu, protože když tady pan kolega mluví o krajinařině, tak to byla jedna ze jakoby silných stránek, měla být jedna ze silných stránek mostu, myslím, že to dělal architekt Krejčíř někdy počátkem 70. let, propojení Benediktu přes kraj Šibeníku, protože to je jedna z těch nejvyšších částí v tom mostě, podél Šibeníku do centra. Že to propojení, jakoby, samozřejmě musíme mluvit o modernistickém způsobu uvažování práce s krajinou, ale jako na svou dobu mi to přišlo jako fantastický. Ale když se podíváme na most dneska, tak jo, centrum je někde tady, jako obchodní, tady se staví jeden satelit, tady příběh nechám stranou a tady se bude stavět asi další satelit. Potom, když mluvím o tom s panem architektem Charvátem, tak ten by, doufám, že jsem mu to trošku vymluvil, jo, že prostě nemá problém to udělat to samý tady. Šílený. Takže cíl, já jsem si to udělal takovou jako v nadsázce k tomu skicu, jak to město zpátky vrátit tam, kde není doděláno. To je vlastně osa budovatelky, okolo Šibeníku z jedné strany a tady okolo Šibeníku z druhé strany. Byl to jenom výkop, ale vlastně to je něco, co ten most potřebuje. Já to tady dávám z toho důvodu, že ten most je pro mě, jako byl to dobrý trénink, naštěstí mi to má žena v prosinci minulého roku zakázala, protože jsem potom byl zhruba dvakrát týdně v Mostě. Setkal jsem se jako s úžasnýma lidma, jako je paní senátorka Dernerová, manželé Trčkovi, teď komunikuju s Adamem Komendou, to je šéf přes Piráty, paní jako architekti, kteří jsou do toho mostu zažraní, protože pro ně všechny je ten most obrovská výzva. Jak to je nedodělaný, tak to je prostě jako úžasný. A právě vztah té nové části mostu s krajinou, to je, jo, těším se na to, na ty projekty. Zmínil jsem studenty, pro celou tu pánevní oblast je hojně využívám. Tady napravo je Terezín, ale daleko důležitější je oblast okolo Milady. To jsme zadávali minulý semestr ještě s panem Plickou a s ateliérem paní Fingerový, kde jsme neřešili jenom to bezprostřední okolí Milady, ale vlastně oblast mezi Teplicema, Trmicema, Ústím a tedy Chlumcem. Bylo výborné, že třeba na tu finální prezentaci přišel primátor Ústí, přišel tam pan Len, což je ředitel palivových kombinátů, který má na starosti ty díry po těch vytěžených lomech, po těch lomech, jako toto zatopování. A o tom budu potom, o té Miladě, ještě potom budu mluvit dál, protože Milada to je v současné době jedno z mimořádných témat. Tady bych jel už nakous. Tady o to, co se jako pokouším. V současné době na Miladu a její okolí Ústecký kraj zadal územní studii, která to řeší zhruba 200 metrů od hranic. Potom pan Lenz připravuje soutěž na okolí Milady a zároveň v rámci restartu paní Nekolová vlastně lobovala někdy před měsícem v Bruselu taky za takzvané jako něco pro tu Miladu.
A to jsou, to je pro mě jeden z těch charakteristických znaků tady toho kraje, že tady je strašná spousta věcí, které nějakým způsobem vznikají. Občas se stává, že to je že na krajském úřadě jako hned dveře vedle, ale ty lidi mezi sebou vlastně nekomunikují a nevědí o tom. A já jsem si, to se mi podařilo, si tady podařilo pan, že pro mě nejdůležitější komunikativní osoba na Ústeckém kraji na úřadě je pan Trojna, což je vedoucí odboru kanceláře hejtmana. A bylo mi akceptováno, že jsem si vlastně zavádím si každé 3 týdny konzultační hodiny na kraji. První mám pozítří. A doufám, že tam dorazí pan Lenz, paní Nekolová, uvidíme, s kým se tam setkám právě z toho důvodu. Třeba když mluvíme o té Miladě, abych si v tom udělal trošičku pro sebe pořádek, protože já tady nevím. Ale v každém případě celá ta část té pánevní oblasti, kterou tady mám naskicovánu, my jsme někde, tuším, že tady, tak ji rozděluju na jakoby ty 2 části, principálně od Chomutova po Duchcov, tam, kde ještě těžba probíhá, a potom od Duchcova po Ústí, to je vlastně tam, kde ta těžba už byla ukončena. To bylo to širší zadání těch studentských prací. A do současného okamžiku, když se v tom území nějakým způsobem uvažovalo, tak to bylo víc jako technický. To byly otázky, prolomíme, neprolomíme limity, jaký jsou zásoby uhlí pod zemí, má smysl je odepsat, abychom nahoře mohli něco dělat, nemá. Ale že se jedná o krajinu, kterou je potřeba vnímat jako krajinu a znovu budovat její vztah k sídlům, to je zatím jako mimo horizont uvažování. Tady jako má zkušenost z Mostu minulého roku, pojem architekt je, jako tam bylo skoro neslušné slovo. A ještě já v současné době jako žiju v Praze, pocházím z jižních Čech, když jsem říkal, že jsem z Prahy, tak jako okamžitě jako nemá smysl se mnou o ničem bavit. Tak jediný štěstí, co jsem použil, no ale já už jsem 2 roky městský architekt v Děčíně. To tak dobře, tak to jo. Ale v tom Děčíně to uvádím sválně z toho důvodu, že i tam jsem si ty věci procházel vlastně jako důsledně po těch jednotlivých místech, protože jeden z těch jako nejdůležitějších úkolů pro mě bylo vlastně hledání vztahu lidí k místu, ve kterém žijí. Protože pořád žijeme, mě to tady překvapilo, pořád žijeme v Sudetech, který koncem 19. století bylo jedno z nejvyspělejších vůbec v rámci CK. A pro mě je důležitý vlastně vyjít z toho, jakým způsobem ty věci, které jsou okolo nich, ty lidé mají, aby to byl pro mě ten první stupínek, abych to, co dělám, nebo jakým způsobem o těch věcech uvažuji, aby to bylo akceptovatelné. Aby to nebylo jako v tom Mostě, že přijel z Prahy, dává nám tedy rozumy. To je, proto mluvím o té interakci, i v rámci jako různých debat, že mě zajímají ty zpětné vazby a ty zpětné názory, abych věděl, jak lidi, kteří v těch konkrétních místech žijí a jakým způsobem to vnímají, protože to je strašně důležitý. Protože přijít sem, u někam a tam jako vzít buldozer, obrazně řečeno, a tam vytvářet to dobré, takže to nikdy nikam nevedlo. Protože tady jako jsou prostě jako nejdůležitější ti lidé, kteří v těch místech žijí, kteří to vlastně svým potom každodenním životem budou naplňovat nějakým smyslem. Jo, ještě tady máme Ústí to. Jako jestli se to podaří, jedna, která Milada, celá pánevní oblast a rozplétání problémů okolo Ústí, kde zrovna minulý týden ve čtvrtek byla debata týkající se umístění z supermarketu Lidl na Střekově, protože, jak jistě víte, Ústí nad Labem nemá ani městského architekta, teď tam kolega Honza Hrouda usiluje o získání nebo o vybudování kanceláře architekta města, v září mu to bylo smeteno ze stolu, že to nemělo dokonale dopracováno, snad se to podaří někdy počátkem příštího roku, ale jako není tam nikdo, jak jsem pochopil,
říkám, s primátorem o těch věcech jednám. Znám tam, je tam výborná paní Fialová, která je tou radní pověřenou péči o územní plán. Tak jo, to je pro mě tento Ústí jako další obrovská výzva. Takže ještě jednou, co je v rámci celého toho pánevního regionu asi nejdůležitější, je hledání nějaký společný vize, která není jenom technická, že to není jenom pan Štýs v 90. nebo 80. letech v rámci rekultivací udělal, setkal jsem se s ním jako úžasný pán, udělal tedy obrovskou práci, ale je to pouze rekultivace. Tady je důležitý dál a dělat, pan Lenz tomu říká, to je resocializace, hledat, jak to území zpátky zapojit do nějaký smysluplný struktury celé krajiny. A já jsem tady uváděl, jak jste měl příklady z Lužice, já je tady mám jako příklady dobré praxe, ne z hlediska výsledků, protože pro mě i ta Lužice je rovina, která se už vlastně otevírá někam na sever, kde může být vlastně principiálně řečeno kdekoliv, cokoliv, ale ta krajina pod Krušnýma horama, ta je pro mě tak fantastická, že tady bez nějakého smysluplného přístupu, který je koncepční, se nikam se nepohneme. Takže proto tady mám ty obrázky, určitě víte, že v Německu mají zkušenosti už z Porýní, to už jsou zkušenosti desítky let starý, takže když začali rekultivovat Lužici nebo východní část Německa, tak ty jsou na to organizace jako IBA a Německo prostě tam už pracují. Druhá věc, o které jsem se tady zmínil, je to Ústí nad Labem, kde zase s Martinem Hausenblázem jsme si, když to nešlo oficiálně, protože Martin se svýma úvahama, jo, jedná se v Děčíně o dvou jezech pod Děčínem a součástí toho Hausenbláz říkal, že by se mu líbil tady přístav jako v Ústí Bíliny. A já jsem říkal, výborný, super. Ale bylo by fajn řešit nejenom vodu, ale podívat se, jak to bude mít vztah s tou vrtkou, co ta dálnice, která tady končí někde úplně in the middle of nowhere, jakým způsobem potom by ta dálnice měla být napojená na Děčín, což je jedna z těch variant, jo, to je téma přivaděče do Děčína. A když to všechno budeme mít, tak se podíváme, co nám to dělá s městem, a když to bude dobrý, tak až jen a jen v ten okamžik to můžeme jako prezentovat někomu, protože jinak nám řekne, že jsme blázni. Tak jsme měli asi 4 pracovní schůzky a nakonec to vypadá tak, že to vlastně je věc, která je nad rámec Ústí, že to možná budeme řešit, zase jako jestli se mi to podaří, v rámci těch minimálních kompetencí, které mám v rámci kraje, to otevřít. Že to jsou problémy jako infrastrukturní kraje, který jo, mohlo by to tam jako zapadnout na úrovnou půdu. Ale pro mě se tady doplňuje ta věc Milady s Ústím, protože bez toho, aniž by Ústí vědělo, co chce, aby samu sebe nějak dobře chápalo, nemůžeme tady tu Miladu nějakým způsobem tady k tomu jako přištelovávat. I ty studentské práce ty hledaly, protože pro mě Milada je, já jsem tam byl poprvé, já jsem z toho byl trošku zděšen, že to je pro mě to byla úplně jako měsíční krajina. Šílen. A jo, nemám to tady, ale studenti přes tady ten obrázek dávali strukturu osídlení meziválečnou, kdy zhruba v tomhle tom území mezi válkami se žilo 12,5 tisíc lidí, teď jich tam žije 2,5 tisíce. To je jenom jako jeden z těch vstupních podkladů, jak s tím pracovat. Ale myslím, že Mladu mám dál. No a ještě to Ústí, jo, ty infrastrukturní věci, vrtka a jo, to všechno asi znáte. Takže jezero Milada. Zmínil jsem,
tu část pánevní oblasti na východ od, kde ho mám, Duchcova. To je ta barokní krajina, fantastická. Když jsem tam projížděl, tak jsem z toho úplně jako... Když to porovná, člověk jede krajinu a vidí tam ty barokní velkolepý osy, které vedou od někud někam, má tu řád, má tu smysl, má tu hlavu, patu a potom jede kilometry okolo těch, samozřejmě člověk chápe, že tam nic jiného neroste, ale okolo těch břízek, sponu 50 cm solšema, jako je tam ještě ho něco jako odpracovat. No, to je samej východní konec, jeho východní konec Milady. Tady je, myslím, že ukážu dobře, že tady někde je teplárna, zatím jsou Trmice. Jo, dal jsem to sem. To je to, co mě fascinuje. Vlastně to je otázka toho měřítka té krajiny. V současné době ta megalomanie, já jsem tam jako těžko lapal dech, to se mi stává vždycky u té Milady, protože tam jo, monumentalita několik set metrů, úžasně jako fantastický Krušní hory, z druhé strany jedinečný český středohoří, který se tam jemně vlní. A mezi tím ta pánev, když jsem si do toho dal to osídlení meziválečný, jedna věc vedle druhý. No, proto se studenti pokoušeli propojovat kotvit tu Miladu tady přes Trmice. A pan primátor měl jako k tomu připomínku, že hledal, že by to rád propojil ještě přes Předlice. Pan primátor mi říkal, výborný, super. Akorát nemůžeme skončit v Předlicích, musíme jít Tovární ulicí až do centra, k Labi, a hlavně do ústí Bíliny Klaby, protože no, kdo znáte fotky ještě z 19. století, ještě než tam přišly ty obrovské fabriky, a vlastně i když už tam byly, tak to celý údolí, no, protože tady ta smyčka, doufám, že ukážu už správně, smyčka Bíliny, která tady zapluje do středohoří, tady vykoukne ještě do té roviny a pak jako peláší Klaby, a tady je to úžasný. A ten vlastní závěr, když ta Bílina se vlévá do Labe, když to vidím na těch starých fotkách, prostě úžasný. A když tam tekom projíždím, bál bych se tam projít. A vždycky říkám, že to ústí Bíliny do Labe je pro mě jakýsi jako klíč k celému tomu ústí. To, když se podaří rozpléct, že v tom ústí té Bíliny do toho Labe, tam se podle mě vlastně koncentrujou veškerý problémy, který si to ústí má. Už jenom tím, že tam bude nádraží vysokorychlostní trati, se tam do toho bude dávat další energie, ale představa, že tam k současné šílenosti doputují pouze další bez toho, ani by se vybalancovávaly vztahy s krajinou, vztahy jako s vodou, se vším, aby tam šlo okolo vody normálně chodit, aby tam byly cesty ideálně od Milady podél Bíliny až Klaby, tak se to nedokážu představit. Že těch úkolů, kterých tam je na to místo, je obrovská spousta. A tady už, jo, to jsem vzal zase jednu studentskou práci, jak už se snaží s tím pracovat. Teď je ve hře bude ta soutěž na Miladu a výborný, já bych nejradši, abychom v rámci soutěže řešili celý území. Jo, vlastně celý, co tady je, ideálně kdyby byla dvoukolová, jsem říkal panu Lencovi, ideálně dvoukolová, v tom prvním kole, aby tam všechny věci, které se tam desítky let neřešejí způsobem, který by byl adekvátní pro dnešek, tak by to tam všechno vyšumělo, protože těch jezer po těžbě, to není jenom Milada, těch jsou tady desítky, ani jsem všechny neviděl osobně. To je prostě tam jako plavou tam krajinou. A čeká, jaká průmyslová hala se vedle nich postaví.
A v tom druhém kole by bylo možné definovat, že budeme řešit třeba jenom nějaký jako konkrétní kousek, aby ta soutěž měla výstup, aby to nebylo jenom jako idealizování, že si něco jako vysníme. Ještě doplňkový obrázek. A druhá část je teda ta celá pánevní oblast. To jsou ty, co jste měli ty úžasné snímky. Tady skoro po této přednášce se můžeme sebrat a můžeme se tam zajít podívat, že to jsou věci, které jsou tady vlastně jako na dosah. A to jsem zvětšil ten svůj obrázek sugestivní. Tady píšu, že tady jsou, že to má prostorové kvality, které je potřeba hledat. Že to není jenom tak, že tady něco vidíme a teď on co s tím, jak to asi, že budoucnost není automatickým prodlužováním minulosti do budoucnosti, že ta budoucnost celý pádemní oblasti musí být obrovským výkonem po všech stránkách, že to je jako tvůrčí činnost. A taky jsem použil ten obrázek, mám rád, jeden ten studentský. Tak prostě jako, no. Dokážeme představit, že potom ta rozmanitost, když tady bude nějaký inženýrský dílo, proč by tady nemohlo být? Ale to inženýrský dílo musí být podřízeno celkovému obrazu té krajiny a jejich funkcím a všemu, co by tam mělo být. A ne obráceně, aby to inženýrské technické dílo diktovalo jako větru deště, jak jsme zvyklí. Odtud můj hlavní požadavek při jakýchkoliv úvahách je z požadavků kvantitativních hledat ty kvalitativní. A jedna z nich jsou soutěže nebo zadávání návrhů jako kvalitním týmům, jako souběžných návrhů. Vlastně jsou to věci, které jsou i u nás jako běžní. A ještě, o co bych se rád pokoušel, je jako ustavení něčeho jako nějaká mezeodborová pracovní skupina, kde by mohli být vlastně všichni, kteří by dávali tomu celému nějakou zpětnou vazbu. A tady už mám sumář, co si myslím v rámci té agendy, kterou se tady pokouším prosazovat, co by bylo pro kraj nějakým způsobem jakoby přínosný. No, to je ta Ústí, pánevní oblast, Milada. Ještě se samým Okamurou z Technické univerzity v Liberci kujeme pikle na propojení Ústeckého s Libereckým krajem, protože ty problémy Libereckého kraje jsou velice podobné, nebo konkrétně Liberce jsou velice podobné jako toho Ústeckého. Akorát Liberecký kraj má výhodu v univerzitě, která se jako zabývá krajinou, urbanismem, na rozdíl od UJEPu, kde jako už s lidmi z UJEPu, který ty jednotlivé oblasti jako rozpracovávají, už jako jsem jako v nějakém kontaktu. Ale opět tady nikdo jako neví, jako ty výstupy jsou jakoby neznámé, neviditelné. Proto jsem tady dával ten požadavek na něco, jako je pražský kemp, kde by o těch věcech bylo možné mluvit a mohly by vejít nějakým způsobem známost. Důležitá je i téma identifikace kraje. V současné době má krajský úřad nějakou strategii do roku 2027, která už celý Ústecký kraj dělí na 6 částí. Ale když jsem to probíral na tom odboru regionálního rozvoje, tak sami přiznávají, že to je trošičku jako od stolu. Že tam neprovedli tu náročnou zpětnou vazbu, jestli to tak doopravdy je, jako je to na těch papírech. Že tam bez té interakce s těma obyvatelema je to, to je akademický, co s tím?
A všechny ty, jak jsem uvedl, ty věci jsou na mém webu. A to je všechno. Závěr na tu měsíční krajinu. Děkuju. Tak poděkuji panu architektu Benešovi. My asi bychom teď otevřeli prostor pro nějakou debatu hned se všemi třemi našimi hosty najednou, když budete mít dotazy. Já jsem si znova při tom povídání uvědomil, jsme mluvili o tom golfovém hřišti na Pražských polích, když se už před těmi 15, skoro 20 lety začalo mluvit o tom, že je to trošku nesmysl a snažili jsme se přesvědčit i vedení města, že to slouží jen vlastně malý úzký skupince lidí, přitom je to nesmírně cenné území, které by mohlo sloužit daleko širší veřejnosti a tak nám oponovali, že je to vlastně příroda, je to zelený, no a my jsme se snažili zase oponovat, že ten trávník je sterilní prostředí, kde nežije skoro nic, když to teď to, co tam je, úžasné. A to jste mi připomněl s tou Miladou a i s tím plánem na vytvoření těch velkých jezer mezi Chomutovem a Mostem, že je obrovský rozdíl, a pan Sita to zmiňoval na příkladu těch čínských aktivit, mezi Velkým jezerem a spoustou malých jezírek a mokřadů, protože ta úživnost, ta prostě bohatost je naprosto jiná, když je to jezero, které má hloubku 40 metrů, tak tam v úvozovkách toho žije velmi, velmi málo. A když to jsou jenom mělké mokřady, rozeseté jako v terasách, jako po té krajině, která vznikla následkem toho, té těžby, tak je to prostě úplně něco jiného. A má to hodnotu jak pro tu přírodu jinou, velmi vysokou, tak i vlastně pro člověka, protože na tom velkém jezeře dobře, tak se projede lodí a tím to končí, že jo? To je jenom jako jedna věc, ale ta členitá krajina plná mokřadů a jezírek a různých přírodních prvků by byla cennější pro ty lidi, tak to se mi připomíná, že pak jako když to doopravdy udělají a vznikne tam jenom omezený počet velkých jezer, tak si pak budou lámat hlavu, jak to zapojit do toho okolí. No a tak zaprvé po té debatě se znova zaplnil stůl i teplým, tak abyste nemuseli potom běhat někde na oběd, tak bych vás ještě jednou pozval ke stolu, ale teď bych doopravdy otevřel prostor, pokud máte zájem, ke všem třem našim hostům. Já bych teda pana architekta, jestli o tým Miladě, když jednáte s Polivákem, tak jestli jste taky zmínili, že Baňaři uvažují, že jednou odkryl znova tu Miladu. Že vlastně, protože oni teď jakoby, co já jsem byla na jednání, tak vlastně nesouhlasí s jakýmkoliv urbanistickým, nejenom stavebním, ale i urbanistickým členěním ty krajiny okolo. Protože to jsou pro ně peníze, které by pak jakoby museli zaplatit. Protože to přenášíme, tak já bych poprosil s mikrofonem. Mě ty stroje. A ty stroje, které tady byly v té jámě, byly připraveny se tady otočit a tady budou na Krušní hory pod nějakým úhlem jako severozápadní. A že ta jáma měla být tady, tak neznám přesně ty mapy, ty uhelní skloje, ale myslím, že to bylo ještě nějakých jako 5 kilometrů dál. Ještě pořád pod tou hladinou, pod tou hladinou ještě pořád je kvalitní úhlí. Takže oni spíš, jako co já jsem byla na jednání, říkali, že by šli ještě i pod tu hladu. Vypustit to, jestli o tom mluví ještě teď. Mluvíme o takzvaném odepisování zásob měného uhlí. To je vlastně jakoby proces, který je nastartován ve smyslu, že se to z největší pravděpodobnosti odepíše. Ale zase si dokážu představit, že může přijít doba, kdy budou jiné metody těžení, a kdy to uhlí bude zpracováváno a využíváno jako řádově, jako jiným způsobem, než je v současné době na topení jako elektrárna. Protože to je to velice cenná surovina. Že jako vím, to trošku jako ono. Tam je dotaz. Dobrý den, já jsem Lenka Kýčinová a jsem tady vlastně zástupce dobrovolného svazku Českého Moravského. Ale jak to bývá, tak většinou člověka zajímá to, co se ho přímo dotýká. Jsem zvlášť teď se na to říct a zaujalo mě v té
taky. Určitě. Já jsem, jako, pokouším se o ten liberecký, protože tam máme výborný své vztahy se samým Okamurou. Před létem, někdy v červnu, jsem tam byl, jsem měl návštěvu v jeho akademické obci, že mu tam dojíždí nějaké projekty týkající se Ralska a že vlastně je tam půl roku nebo je tam rok, prostě hledá, co by sam provedl. Tak jsem mu to tam jako předhodil, jako chytil se toho. A je tam výhoda v té fakultě architektury, což ty Karlovy Vary nemají. Jinak zase jako je výborný, že v Karlových Varech je výborná kancelář jako architekta města. Ještě jsem tam nebyl, nebo ještě jsme tam s ním nemluvili. Jo, určitě bylo dobrý propojit všechny tři kraje, ale pro mě ten, jako ten základní stavební kámen je spíš na ten Liberec, než na ty Karlovy Vary. Protože Liberec, hlavní město Sudet, propojení, jako historické propojení obou těch krajů ještě do roku, nevím, kdy se dělali kraje znova, že ten severočeský kraj, že tam to je jako silnější. Od června jsem tady jako ten vedoucí té pracovní skupiny a když jsem tam, když jako na tom předposledním slajdu, no, ten třetí od konce byli, co bych rád, tak já to dělám na jakoby částečný úvazek, který jako nemám tým, kterým bych jako mohl něco jako delegovat, deklarovat. Takže ty vazby i na tu technickou univerzitu si to musím jakoby odchroustat, aby bylo možné to jako vůbec jako otevírat a někomu dát jako dál k rozpracovávání. Že to jako nezvládá. Asi napadá si tu, jestli už někde je nějaké město nebo nějaká samospráva, kde aspoň jako tuší, co to je krajinářská architektura, Myslíte Českou republiku? Ano. Tak samozřejmě je. Je to Litomyšl. To je taková jakási anomálie, která díky tomu, že pan starosta Blídl se velice rychle zorientoval nové situaci, tak se jim podařilo získat dotace a tam skutečně až na výjimky vzniká kvalitní architektura a samozřejmě i krajinářská architektura. A já musím říct, že Litomyšl asi se pyšní jediným takovým projektem, který, co se týká test času, jako velice dobře se s tím vyrovnává, to jsou třeba klášterní zahrady, že v tom, ale Litomyšl třeba donutí i takový korporace jako Billa, aby skultivovali tu svoji ikonickou stavbu, která, víte, jak Billa jinak vypadá, že to je naprosto antiměstský nebo antiurbání prvek. Takže já si myslím, že to je Litomyšl a možná občas vyskakují takové vlaštovky, ale co se týká takové jako dlouhodobější historie, tak díky tomu, že ten první starosta nastavil laťku vysoko, tak ty starostové samozřejmě nechtějí vypadat jako naprosto neschopní, takže vlastně se ta úroveň tam stále udržuje. Že? Ve světě samozřejmě těch precedentů je podstatně víc, že? Ale v Čechách je to taková, je to trošku jako endemit. Ono taky problém je ta volební struktura v Čechách, že máte 4 roky, představenstvo je zvoleno, dobře, je aktivní, snaží se něco dělat, no ale tím dělá chybu, že se snaží něco dělat, protože status quo nikoho neohružuje, že? To je jako, ono to má ekvivalenty ve světě, že oni říkají, ne v mém, na mém dvorku, že? Ať si to dělají někde jinde, že ale ať já s tím nejsem nějakým způsobem jako dočen nebo ovlivněn. Takže Praha, víte, jak vypadá Praha, že? To je takový jako hnízdo zemí, kde se nikdy nic vlastně neděje. Tak já si myslím, že i v těch provinciích, když mluvíme třeba o veřejném prostoru, tak najdete v těch menších městech
podle mě daleko lepší příklady i realizovaných projektů. A třeba já velice obdivuji náměstí v Trenčíně, že to se skutečně povedlo. A tam máte dojem, že jste někde v Itálii, nebo někde tam, že to není zničené designem, to náměstí, že tam se žije, že tam jezdí děcka na koloběžkách, že nejezdí tam auta a tak dále. Jak to, že se to někde může povést a jak to, že vlastně Praha je zaparkovaná těma obrovskýma autama s náhodem na 4 kola, v kterém sedí jeden člověk, že a s tím nikdo není schopen takhle pohnout, že. Takže asi čím menší město, tím větší naděje, že se něco stane. Jsem bych mohl, Litomil šlo, to je na samostatný cykly přednášek. Naštěstí má žena jeden čas vedla jeho kancelář, prvního starosty. A co mě tam fascinuje, ten vlastně, jak se zakládá přístup té Litomyšly. Nejenom, že tam byl Brýdl, ale říká se, že v Litomyšli národní obrození ještě neskončilo. A co mě tam fascinovalo, bylo způsob, jak to Brýdl dával do pohybu. Propojoval ty vlastně nejvyšší vrstvy společnosti podnikatelský s těma, ne nejnižšíma, ale s těma běžnýma a každodenníma. Říkalo se, že jak je hospoda u Vorla, nějaká 4 minus, kam zval i královnu španělskou, to je samostatný příběh, tak tam to jako upekli někdy v neděli, jak co by měli provést, jak by to mělo vypadat, a potom to další týden na radnici začali realizovat. Co jako důležitý bylo, že třeba ty firmy, které tam jsou, nepřecházely z fyzických do právnických osob, že ty peníze tam zůstávaly, ale zároveň se s nima domlouvali, s těma podnikatelema. Budete platit víc, ale uděláme tady zimní stadion, uděláme tady plavečák, uděláme tady bowling, uděláme tady já nevím, co všechno možného. A vlastně tam vzniknul společenský konsenzus na ty změny. To byl vlastně jeden z těch základů. A Brýdl byl ten, který vlastně to razil. No, údajně ho to stálo zdraví, že? Ale ty výsledky tam samozřejmě vidět jsou. Že? A nakonec ta identifikace obyvatel s tím místem je neuvěřitelná, že? Protože oni vlastně jsou hrdí na své město. A to je takový jakýsi aspekt, který se často v Čechách těžko hledá. Ještě nějaký další dotaz. Mně teda přijde, že tady ten pozitivní příklad nakonec je výborný zakončení té oficiální části, ale kdybyste někdo chtěli, tak můžeme pokračovat. Jinak já bych teda, pokud ne... Já ještě pokud můžu, tak vlastně Litomyšl je snad jediné město v Čechách, které má svého, jak mají městského architekta, tak oni mají svého krajinářského architekta. A to je Litomyšl. Děkuji panu architektovi Benešovi Kateřině, která, jestli se na to má dneska zváte, tak ještě to doplňujeme o přání svátku. Diskuzi nestříháme, jenom přechází, je to neformální a já bych vás zase poprosil, jestli vám aspoň to všechno vyvládlo, abyste nám pomohli ty zásady. Děkuji, že jste přišli. Soutěží na vlastní obraz.